A pokud si nejste jistí, co z toho krmení může způsobovat, nechte si poradit. Právě proto teď nabízím zdarma možnost nezávazné schůzky, kde spolu projdeme, co váš pes žere, jak na něj to krmení působí a zjistíme, jestli to dává jeho tělu smysl. Nejde o to vám cokoliv vnucovat, jde mi o to, abych vám pomohla se zorientovat a udělat rozhodnutí, které bude v souladu s tím, co váš pes potřebuje. Odkaz na rezervaci schůzky najdete pod tímto videem, stačí kliknout, vybrat si termín a dát mi pár základních informací o vašem pejskovi. Budu se těšit a váš pes taky, protože když výživa funguje, všechno ostatní se řeší mnohem s nás. Pokud chcete, aby váš pes byl zdravější, odolnější, šťastnější, výživa je základ. A je v pořádku nevědět všechno, od toho jsem tady já, abych vám odpověděla na vaše otázky.